Čau, vítám tě u nového videa. A jak jsi poznal podle názvu videa, dneska je čtvrtý den našeho skatepark tour. Jdeme na to. Takže, dobré ráno lidi. My jsme teďka v Rožnově pod Pradědem. Nebo, ne, jsme v Rožnově pod Radhoštěm. A teďka jsme tady blízko skateparku, takže já se teďka oblíknu, nebo už jsem oblíknutý, nasadím se chrániče a jdeme jezdit, jdeme na to. Takže právě jsme vlezli do skateparku, teďka už jsme tady, dobrý. A teďka já se rozjezdím a půjdeme jezdit, čau. Tak jo, mám vás na humně a můžeme jít jezdit. Borko. Easy. Dobrý. Jedno tady mají teda blbý a to mají jako hrozně silný rádius. Takže fakt jsou hrozně. Jo, pozdrav. Čus. Hej. Uj. Jízy. Takže, to bylo všechno ze skateparku vlastně Rožnov pod Radhoštěm, tak ho to vlastně vypadá, když semka přijdete, tady máte parkoviště velký, tady vlastně to takhle vypadá. Podle mě dost dobrý skatepark na to, že je to v nějakém Rožnově, počkejte. A fakt jako takových 7, 8, 6 z 10, protože ty rádiusy mají docela blbý, ale zase jim nechci křivdit, protože tam mají dost dobrý raily a tak. Takže bombový park. A teďka my se přesouváme do... Ježiš, to jméno mi vypadá. Bystřice pod Hostinem. A vidíme se tam. Takže čau. Takže tento skatepark bohužel teďka vynecháme, protože stojí docela za prd a dneska je docela hodně velký vedro. Takže teďka se přesuneme do Přerova. Jdeme na to. Čus! Takže právě jsme přijeli do Přerova a teďka já jsem blízko skateparku, ale ještě před skateparkem. Jsou tu dirty, tak si vezmu svoji dirt scootu a pojezdíme to tu. Jdeme na to. Čau! Tak jo, mám vás na hlavně a můžeme jít jezdit. Jo. Tak jo, tady máte ty dirty. Jsou teda dost obří. Takže pustý. O, jsou obří jako. Takže jo. Dobrý.
nic. Jsem se moc narazil. To je spíš na koho, ty vole. Jsi to na koho byš si dost namáhavý. Ježišmer. A zopak obří. Ty vole, byla to. Ty krás. Tak tohle to je síla. Takže právě jsme dorazili do skateparku Přerov a je to vlastně asfaltový park s železem, takže to tu zkoušíme. Jdeme na to. Čau. Takže jo, jsme ve skateparku. Můžete vidět. Já si vás teďka nechám takhle rovně, abyste to vlastně viděli tady. Trošku to tu projedem a potom si vám zdám dolů, abyste viděli vlastně ten park celý. Takže jo, začínáme vlastně tady takovýmhle rozjezdu, že jo. Jedeme rovně, tady je funbox a jedeme na tenhle rozjezd. Dobrý, tenhle ten rozjezd mi připomíná rozjezd v Pardubicích, že dobrý. Dobraž. Takže dobrý. Teďka se rozjedeme tady. Snad se to nějak vyjme. Tady máte nějaký takovou pyramidku. Taky dobrý. Dobraž. Růžek. Bedínka. A nejhnusnější rádius, který jsem mohl kdy vidět, protože nevím, zda to vidíte, zkusím vám to ukázat, ale za prvý tento rádius tady máte jakože to dře, což je dost napíšu, a ten rádius, jo, to je prostě nejde ani vyjet skoro, že tohle to je dost blbá rampa, to je prostě normálka, že dobrý. Tady máte tu bedinku s railikem takovým malým, taky dobrý. Tamhle velký rail, nějaký rampičky, se podíváme potom. Takže, teďka já si vezmu koloběžku. Tak jo.
teďka tady máte tu bedničku, rejlík, další rejlík, bednička a různé rampičky takhle na placku. Nevím, k čemu to je, ale k něčemu je to dobrý. Potom jako poslední tu máte takovýho velký účko, který už jste mohli vidět. Že jo? Jdeme dál. Tak jo. Máma sníž. Snad je vidíte a můžeme jít jezdit. Takže jsme tady na té placičce a jdeme na to. Že jo? Zkusíme přeletět to Ačko. Easy. Wow. Ty vole. Bere to takovou rychlost, že se s ní posrat. Tak jo. Třeba tu bedničku teď zkusíme tady. Wow, to je vysoká. Easy one. Dobrý. Se normálně bojím to. Dobrý. Yes. Easy. Zkusíme báru přes fan, potom třeba ještě něco, nevím co. Easy one. Dobrý. Jdeme na to. Easy one. A je to tam. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo, já už nemůžu, jsem unavený jako dement, takže super, doufám, že se vám video líbilo, jako vždy nezapomínej odebírat můj účet, sledovat mě na mém Instagramu a tak, těšte se na další videa, budou to bomby, čus.